Všechno to sortuje už, na co? Počkej, to se děje. Tak moment, tak už nejsou všichni hýzaři, já mám furt kombat, proč mám furt kombat? Jdu znova. Tak kde to žije? Tamhle ne, tam taky ne, tento tady defendí, což je děsně fajn, ale potřebujeme jít. Tamhle se, tam to chcípe krásně, úplně tady moc horďáků a autopál a je a sakra práce. Ten nám tady chcípe, nechcípne, dobrý, nesmí chcípnout, fajn. Tak, moment, kde má Hunter? Tamhle má Hunter, ne on Sky. Čup, ti nám kořeny nedám, protože chci jich chcípnout dřív, což je strašně fajn a... Ty vole, dobré, výborné. S dovolením vám podejmu insignii, děkuji pane. Zaslan kombat, fuck. No, už dobré. Takže fajn, takže dole na mine. Na mineu se něco děje, jo, na mineu se něco děje, ještě neděje, ale bude se tam něco dít. Tak co, jdeme? Nejdem? Co jde káčko, tak to tankuji. Ale, dobrý, ten to tam šel suicidnout, což je úplně fajn, a je to DKčko, fajn, tak to něco musí vydržet. Jasně, už jsme to skoro prohráli, dobře, no tak jak to co nám zbývá. Dohrajem to, nedohrajem, jasně, vem to, ber to. Tebe s dovolením tady přišpendlím. Ty snad nebude vadit a... Ještě tě přišpendlím, tak tě přišpendlím trošku jinak, OK, ale tohle se ti nepovedlo teda chlapče. Protože jsem s tebou krásně vyjebal teď jako s DKčkem. Fakt, to jsem to udělal, jasně, já jsem zvyklý teď už na balančáka, OK. Teď ti trochu snížíme ten armor. Tak. Boom, hej, úžasný. Ty vole, tohle byla dobrá vyjebavka, ale jsem ještě nepovedl takhle vyjebat s DKčkem. 1.20, tak si pak musím highlightnout. Ty vole. Takový výjeb prostě. Jako já normálně jsem lama, jakože šílená lama, ale jako... Většinou potkám DKčko a je mi jasný, že to prostě... Že z toho boje nevyvázu živě, jo. A boom. Hej, kam zdrhá. Dobré. Krásné, dokonale přímo. OK. Jsem něco dělat?